Dobré odpoledne, zdravím všechny. Opět se slyšíme po delší pauze. Ta pauza byla z toho důvodu, že jsem se zamýšlel nad otázkou, kam posunout tento projekt, co se týká NHL střelců. A abych řekl pravdu, bylo to v skutku náročné nějakým způsobem tento projekt udržet na životě. Takže udělal jsem, řekněme, nějaká opatření a počínaje dnešním dnem opět tento projekt bude fungovat na 100%. To opatření se týká toho, že jsem do týmu přizal nové členy, takže celkem se o tento projekt budou starat 4 lidé, kteří se u svých, řekněme třeba například článků, videí a tak dále, nějakých analýz rozborů budou podepisovat svými iniciály, takže ty lidé jsou tady tři noví, jsou tady 3 plus tedy já. S tím, že dnešním dnem vlastně se vlastně dozvíte vše nové. Dnešním dnem vlastně spouštíme, řekněme, že tento projekt dostal druhý život. Takže samozřejmě za tu pauzu se omlouvám. Jak říkám, bylo to z toho důvodu, že jednak, abych řekl pravdu, neměl jsem čas se tolik věnovat těmto stránkám. Samozřejmě nechci, aby tyto stránky úplně odpadly, takže bylo i spousta jednání, jak se sázkovými kancelářema, tak i vlastně s lidma, s kterými jsem se domluvil na spolupráci. Co se týká těch nových lidí, tak ty se zaručili za to, že vlastně budou na těchto stránkách se mnou spolupracovat do konce tohoto roku a pak samozřejmě počkáme na ohlasy, jednak to, co se nám za ten měsíc a něco, jak si dokáže zajet nějaký ten systém. A samozřejmě i také vlastně, jak jsem říkal, jednáme se sázkovými kancelářema, aby jsme těmto stránkám dali nějaký šmrnc, nějaký nový drive. A jednáme tady celkem se 3 sázkovými kancelářemi. Jednalo by se o to, že by sázkoví kanceláře sem dali určité nějaké odměny do výher, do soutěží. Samozřejmě na oplátku toho samozřejmě by tady byla určitá nějaká propagace sázkových kanceláří, takže samozřejmě to je ještě to je v jednání, není to úplně dotažený do konce. Samozřejmě snažíme se o to, aby to bylo co nejdříve, aby jsme samozřejmě nalákali další lidi sem na tyto stránky. Přemýšlíme i o tom, že bychom tyto facebookové stránky přemístili nebo respektive udělali nějaké webové stránky, což samozřejmě co se týká těch webových stránek, tak je tam větší možnost nějakého grafického zpracování, variability, různé články, ale samozřejmě to jednak stojí nějaké ty peníze, stojí to samozřejmě nějaký ten čas, samozřejmě to stojí i lidi, kteří tomu rozumí, kteří se v tom vyznají a tak dále, takže to je, řekněme, hudbou v budoucnosti. V budoucnosti bychom se chtěli i vrhnout na jiné ligy než NHL, ale to je spíše taková nějaká, řekněme, vidina budoucnosti. V tuto chvíli, co chceme udělat, ten náš tým, řekněme, těch 4 lidí, kteří by se na to chtěli podílet, nebo kteří se vlastně už podílí, a od dneška by už měly být vidět první změny. Takže to, na čem vlastně chceme zapracovat, je to, aby do konce tohoto roku, aby tady byla nějaká pravidelnost, co se týká analýz, řekněme nějakých fotek, obrázků a tak dále. Takže, jak říkám, počínaje dneškem, dneska 23. listopadu, opět tyto stránky, jak jsem říkal, dostávají nový život, druhý život, řekněme, druhou šanci. A samozřejmě vrhneme se potom po hlavě. Takže doufám, že jste nám zachovali svoji přízeň
A samozřejmě v tuto chvíli tady máme 250 členů, což je krásné číslo. Doufáme, že ještě poroste. Samozřejmě s těma, s kterýma jsem vlastně uzavřel dohodu ohledně NHL statistiky, tak samozřejmě to stále funguje, takže tam nebyl žádný problém. Problém akorát byl tady přímo na těch facebookových stránkách, že vlastně tady poslední můj nějaký příspěvek byl 18. listopadu, nějaká analýza, řekněme, analýza na analýze 16. listopadu, a takže video 14. listopadu, dneska mám 23. takže v podstatě ten týden na něco jsem jednal s lidmi, kteří by do tohoto projektu chtěli jít se mnou samozřejmě, a jak jsem říkal, jednáme i se sázkovými kancelářema, nějaké ceny, nějaké soutěže a tak dále, takže je to hodně naplánovaného. Samozřejmě je otázka to, kolik se nám toho podaří dotáhnout až do úplného konce. A doufám, že se vám ty naše řekněme úvahy nebo myšlenkové proudy budou líbit. Samozřejmě dále tady můžete skládat své tipy na střelce. Jedná se tady samozřejmě jenom o střelce, takže i pokud budete mít nějaké, řekněme, nějaké dotazy, připomínky, urgence, tak samozřejmě bereme v potaz, i samozřejmě si ty příspěvky čtu. Nicméně až dneska jsem se odhodlal k tomu po vlastně uzavření všech náležitostí, všech členů našeho týmu a všech myšlenek, které jsme si sepsali, a řekli jsme si, čeho chceme dosáhnout, takže až dnes toto video berte jako za, řekněme, nějaké určitý druh vyjádření toho, že vlastně nějaká reakce na to, co tady vlastně vy píšete, a i abyste vlastně viděli, ne, ale samozřejmě věděli to, kam se ubíráme, a co ještě máme samozřejmě v úmyslu, co chceme zrealizovat, tak aby to samozřejmě bylo nějakým způsobem pro vás zajímavé. Takže první analýza, první nějaké změny přijdou dnes k večeru. Chceme tomu dát nějaký určitý řád, co se týká těch analýz, aby ty analýzy chodily v nějaký stejný čas, aby si lidé na to zvykli, na ty analýzy, určitě nějaké obrázky, nějaká videa a tak dále. Takže chceme v tomu dát nějaký kabát určitý, a doufám, že se vám ten kabát, který tomu dáme, takže se vám bude líbit. A samozřejmě máme tady v úvahu i ještě byly tady nějaké řekněme nápady, co se týká vylepšit statistiky a tak dále. I třeba v budoucnosti provázat statistiky s tím webem, který bychom chtěli spustit. Nicméně samozřejmě, jak jsem říkal, stojí to peníze, stojí to čas, stojí to lidi, takže nebude to hned, ale samozřejmě ty úvahy, nějaké myšlenkové proudy tam jsou. A chceme samozřejmě tento projekt co nejvíce zdokonalit, tak aby se líbil samozřejmě vám. A jednak samozřejmě, aby jsme každopádně byli ziskoví, co se týká, když sadíme nějakého toho střelce, tak aby jsme viděli nějakou tu statistiku návratnosti a tak dále. Takže v tuto chvíli, jak říkám, 250 lidí, krásné číslo, nicméně moc v tuto chvíli aktivních lidí není, nicméně samozřejmě doufáme, že v budoucnosti, velice krátké budoucnosti se to změní a že ty stránky budou frekventovanější. Takže to je v tuto chvíli ode mě vše. Večer tedy přijdou první změny, první analýzy, první nějaké určité formáty toho, jak by to mělo být. Takže doufám, že se vám to bude líbit, že to nějakým způsobem ohodnotíte. Samozřejmě čekáme na vaše komentáře. A já tedy přeju všem za to přání je za celý náš tým, který samozřejmě není zas až tak velký, ale jsem rád za ty členy, kteří se přidali a kterým já osobně věřím, s tím, že se podílejí velkou měrou na fungování těchto stránek.
takže ty analýzy budou pravidelné videa budou pravidelné, takže z tohoto důvodu jsem rozšířil tým, který se bude podílet na těchto stránkách a doufám, že to všechno bude klapat tak, jak má. Tomuto projektu řekněme, že na takovéto zaběhnutí dáme tomu alespoň ten měsíc. Do konce tohoto roku chci vlastně tento projekt celý, řekněme, uzavřít, ale uzavřít z toho pohledu, že chci mít tady jednak odměny od sázkových kanceláří, doufám, že se nám to podaří dotáhnout až do úplného konce, a chci samozřejmě mít tady nějaký zavedený systém, tak aby to fungovalo, tak aby to všechno bylo, jak se říká, v rychtiku. Takže, jak říkám, koncem tohoto dne, to znamená kolem té 6. hodiny, podíváme se na nějaké ty analýzy, přibudou určitě nějaká videa, doufám, že přibudou nějaká videa, nějaké ty analýzy a doufám, že se vám tento formát bude líbit a že nám tady zachováte vaši přízeň a že samozřejmě i sami se stanete moderátorem těchto stránek. Takže zatím to je ode mě vše, já vám popřeji pěkný zbytek tohoto dne a doufám, že se brzy opět uslyšíme. Naslyšenou.